Čest, čau. Matěj, volby. Já musím. Volby, volby, volby. Rodiče. Máme, táta, nej, nemoc. Cože? No, ne, nemohl by přijít, Petři. Vysokou teplotu. Vysokou, vysokou teplotu. Moment, vydržte, ještě jen. A je to vážný, nebo nemůžou přijít, nebo... Máme, táta, nej, vysokou teplotu. Vysokou. Nemocný mají. Tam jsou ti pionýři. Nakažlivou, že sem nesměj a jdou pryč. Počkej, co nakažlivou? Nemoc. Ne, nějakou letou nemoc. Nakažlivou, na, na. Já. To stačí, nezdravte. Tak jo. Tak nazdar.